Ruská vakcína Sputnik V. Proč vyvolává takové vášně? Kdo by měl schvalovat její použití a je reálné, že se s ní ve velkém začne očkovat i v Česku? S kamerou v přetížených nemocnicích. Jak se zvládli zdravotníci z jiných oddělení přeškolit na péči o covidové pacienty? Nejasnosti kolem dlouho očekávaného rozvodu. Poškodí Harry a Meghan pověst britské královské rodiny? Těším se na vás ve Střepinách v neděli večer na Nově.